Čau lidi, v minulém díle jste viděli, jak youtubeři rozhodovali 24 hodin o mém životě, ale dneska o mém životě budou rozhodovat tiktokeři, takže 24 hodin celý den, crazy úkoly, crazy věci, crazy rozhodování a 6 mých nejoblíbenějších tiktokerů. Takže dejte odběr a zvoneček, pokud jste tady noví, protože každý týden jsou tady nový videa, nový crazy věci, takže určitě odebírej tenhle účet, dole máš zvoneček. No a jestli chceš, aby v příštím díle o mém životě rozhodovali rapeři, tak dej like na tohle video. Když tady bude 10 000 lajků, tak v příštím díle budou rapeři rozhodovat o mém životě. Teďka už ale jdeme na věc. Tiktokery mám velmi rád. Ty píšo! Mě? Je to studený, jak je znamená. První úkol nebo první rozhodování, který tady máme, tak je, jak mám odstartovat svůj den. První varianta je, že si dám klasickou ranní příjemnou sprchu doma. A nebo druhá varianta, mám se vykoupat v kašně ve městě. Takže jdu zavolat Domče a uvidíme, co naši italský předkové nám doporučí. Hele, jak jsem ti včera psal, tak točím to video, kde tiktokeři rozhodují o mém životě, jo. Jo. Až úplně první úkol, jak mám odstartovat svůj den, jo. První varianta, dám si doma sprchu příjemnou, teplá voda, toto, 4 lidi mě budou umývat. Ne, nebudou, budu si umývat sám, ale jakoby doma. A nebo druhá varianta, půjdu někam do města, do kašny a vykoupám se tam. Tak rozhoduješ. A já úplně doufám, že na mě bude hodná, jak ti budu první, ok? No, tak jo, dobře. Užij krásně a čekám videa. Jo, děkuju moc, hezký den, ahoj. Tobě taky, užij si to. Dík. Jo, proč na mě ty lidi můžu být hodný. No, takže... Kašnej. Jo. Tak jo, máme teda před sebou první úkol a to je vykoupání se v kašně, která je za mnou. Takže jdeme dovnitř. Domče, dobrá volba. To musíš být ráno snad svěží, ne? Tak. Manku, řekni, co děláš. Jsi ven. Točíme tady se nám někdo koupe v kašně. Domčo, tohle ti vrátím. Vrátím tohle Domče, protože... Hej, to je fakt víc nepříjemný, jsem si myslel. Já jsem si myslel, že když bude aspoň teplo, víš, jak, že teďka svítí sluníčko, ale tam to bylo studený jak zmrt. Hej, tak ten den začíná super, tiktokery mám velmi rád. No, obzvlášť Domču. Obzvlášť Domču. Tohle vždycky dej problémy prostě, je to tak. Říkal, ty jsi se nekoupal z rakvy. Jo, koupa, co kecáš? No, no to je fakt mokrý, jenom z toho neteče voda. Tak jo, takže máme za sebou kašnu, jsem po sprše, převlíknul jsem se a teďka pokračujeme dál v mým dni a jelikož první je sprcha, tak hned druhý musí být snídaně. Dvě varianty, který bych ráno mohl udělat. Buď si zajdu na snídaní do Mekáče, nebo s ním mrtvý brouky, který mi přinesla Venice. Neřekla, že jsou mrtví. Dobrý, jdeme zavolat Lukimu a Luky rozhodne o mojí snídani. Čus. Čau kluku. Zdar kluku. Hele klučino, jak jsem ti včera psal, tak točím, že tiktokeři dneska rozhodují o mém životě. Domča už mě poslala do kašny, takže jsem se ráno koupal v kašně. A teďka jdu snídat, jo? A rozhoduješ ty, co budu snídat. Takže, co se směješ? Je to něco na výběr? Jo, dvě varianty. První varianta je, že si skočím do Mekáče, vyberu si tam prostě co chci v Mekáči. Druhá varianta je, že s ním brouky, který mi koupila Venice. A tak jako nemůžu zmrdit, já si říct ty brouky, vole! Ty vole! Jo, já už jsem si na chvíli myslel, že mě fakt pošleš do Mekáče, ty vole. Ježiši, ty vole, no. Hele jo, tak jo, já ani nevím, co mi Venice koupila právě, ona to má v tašce někde schovaný, vole. Tak uvidíš, jak jo. Si to chutnej hezky. Díkes, hele, tak měj se, čus. Hele, zatím čau. Nic, ukaž mi to, já jsem trochu nervózní z toho. To nemusíš. Koupila?
pochoutku úplně největší, já myslím, že budeš jako nadšenej. Já právě víš, proč jsem nevzala ty mrtvý? Totiž vím, že ty jsi takovej jakoby, takový labužník. A právě jsem ti vzala spíše něco čerstvého. Ježíši. Jo, protože Kriste. Na co mrtvé, když může být čerstvé? Já jenom, tak třeba mrtvý na to, abys to dal sníst, že jo, taky nejíte tyhle živý prase. Pište do komentářů. Jíte živý věci. Reálně. Kdo jíte živý věci? A doufám, že většina z vás napíšete, že živý věci nejíte. Velmi v to doufám a doufám, že... Jseš připravený? Nejsem, počkej, že už je tady. Jseš připravený? Nejsem. Píči, fuj! Tak to žrát nebudu, s tím ješ do prděla. Fuj, tak to si magor, no to neseženu. Přestaň. To si děláš prděla. Normálně tady jsem ti donesla. Tady máš jídlo, tady máš přívor. Jestli to chceš mrtvý, tak si to můžeš nejdřív zabít a pak sníst. To si děláš prdel. Nejdřív se koupu v kašně ráno a pak tohle, co budu dělat? Za chvíli budu skákat z mostu, ne? Maybe. Tohle je fakt nechutný. Hele, prostě pojď. Ah, kurva, ani píču. Ani skupenou píču, nebudu jíst nic živýho, kurva. Musím to osmažit, ale živý to fakt nedám, já ten úplně... Dobře, jenom to aspoň zkus napíchnout. Ne, já jsem to zkoušel, já nemůžu, a co dělala, to se hejbe. Ty pičo, to bude nechutný na tý pánvi taky, hej. A fakt jako nedám. My god. Jaká je to ale pochoutečka. Tak co, bobánku, máš? Buď si to dáš prostě teďka fresh, čerstvé, úplně normálně, že Ugo. Nebo další alternativa, jak jsi řekl ty, to nejsem neřekla, já bych si myslím, že jsem tak sadomachistická, vzít to a zkusit to teda osmažit, aby to bylo mrtvý a třeba mělo i nějakou dobrou chuť. No, chuť to asi mi nebude, aspoň to nebude hejbat, to je jediné, co mi dá. Každopádně všimla jsem si, že ti broučci jí jabka, takže uvnitř v nich nebude zase takový jako hnus. Cítě za nějaká. Jabka, jím nám jabko, ty vole, radši. Tak pojdem. Pánvička rozehřáta, čerstvé maso připraveno. Ale. Ty pičo! Arlo, kurva! Brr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 
tak to mrdám, volám Lukášovi znova, že jde do Mekáče. To kurva nechci, no. Ty vole, to bylo kule, to bylo to! Ne, teď už to určitě nedám, jako 100% si to nedám, ani píču. Ty to nechám tam usmažit a pak píčo, hej. More! No tak to vůbec, hej. Ale no tak... Běž to vypnout, nebo tady vystřelí vole v celý kuchyni. Pokračujeme v našem dni dál a teďka přijde klíčová chvíle celého videa, protože všichni máme rádi hry a my si zahrajeme dvě hry, GTAčko a Minecraft, že jdu volat Ljubě a Ljuba rozhodne, jestli si zalítám nad vodou jako v GTAčku nebo postavím dům jako v Minecraftu. Základy domačku už mám připravený. A jdeme volat, takže jdeme volat Ljubě. Teda. Už. Ahoj, ahoj. Jseš na cestách? Ano. Ok. Hele, mám pro tebe jednoduchou otázku. TikTokeři dneska rozhodují o mém životě. A otázka je, máš ráda hry? Jo. To je dobře. Hele, první varianta, dám ti dvě varianty, jednu si vybereš, jo? První varianta je, že si zalítám nad vodou, jako v GTAčku. A ta druhá je, že si postavím dům, jako v Minecraftu. Takže vybíráš jednu z těch možností. Zalítat nad vodou. Okej. Yeah. Dobrý, klidně, okej, okay, tak jo. Okay. Provedu šéfe. Okay, dobrý, tak děkuju. Hezký den, ahoj. Dík, dík. Tak Ljuba rozhodla jasně a nekompromisně. To ti Ljuba dala zabrat, co? No ne, se na to těším právě. Kurva, to je studený dup. Hej, tak teď nám vysvětli, co se tam prosím tě stalo, protože ty jsi vyletěl, všechno bylo super a pak ničeho nic, stop. No, já jsem vyletěl, jakože nahoru, to byl jsem letěl dobře, ne, to bylo vidět úplně. Jo, jako to bylo fajn. Právě jsem vyletěl
A pak nevím proč, hej, přísahám, že jsem nechtěl ty ruce dávat dolů. Jsem mi asi reflexivně dával dolů, no, ale já jsem to ani nevěděl. Já jsem se ho právě ptal a říkal jsem, že prostě se mi nedal dolů, že se prostě nedal. Vůbec nechceš dávat dolů, ty vlastně bys měl úplně v pohodě letět. A pak nevím, co se stalo, asi zase reflex, jsem se lekl, že jsem byl nahoře. No a zapul jsem takovou šipkou dolů, zapul dolů, ale tak dolů, že jako normálně zapluješ takhle, ale já jsem zaplul úplně, že takhle dolů. No a tam to bylo úplně v piči, protože ta věc, co jsem měl na sobě, tak dohromady to vážíš nějakých 35-40 kg, mi říkal. A já jsem říkal, jo, to je v pohodě, ty vole, unesu v klidu, žádný problém. Ale když jste pod vodou a máte na sobě 40 kg, a já jsem byl fakt hluboko asi, protože já jsem furt plaval, já říkám, kurva, kde už to je, úplně už si říkám do piči, tak co, už jsem si reálně myslel, že se utopím. Protože já jsem se nadechoval a nic, a nic, hej, a nic, a nic, ale bylo to úžasný. Jakože to úplně na hovno a na druhou stranu úplně úžasný. Jakože, když jsem letěl, tak to bylo fakt crazy úplně. Jakože úplně, já jsem si připadal jak fakt v GTAčku. Víš, když jsem hrál, lítal jsem tam s tím jetpackem, tak to bylo úplně jak to, ale prostě real life. Takže to bylo, hej, to bylo super, jakože to se mi líbilo. Ale ty dopady byly hrozný dovnitř. Ale cool, a hele, jakože nejsem naštvaný, líbilo se mi to, takže líbě, děkuju. Nejsem na ní naštvaný, to si je tak cool. Hele, bungee máme za sebou, bylo to totálně šílený. Extrém úplnej, ale zvládlo se to a to je nejdůležitější a prostě zážitek jak svině. Každopádně náš den pořád nekončí a jelikož tyhle videa mají být nabitý, mají být extrémní, mají být prostě zážitkový, abych si řekl, Luky, máš super život a já jenom, jo, je to tak. A jdeme na čtvrtý rozhodování. Čtvrtý rozhodování je, jestli si mám vzít paintballku a jít si zastřílet jen tak, protože paintballky mám doma, anebo dvojka, jít si zastřílet z reální zbraně někam na střelnici. Takže, volám Honzimu, zjistit, co pro mě Honzi vybere. Zdárej, co pak práží? Čau kluku, hele, volám ti, protože dneska rozhodují tiktokeři o mým dní. OK. Je to tak? Hele, takže... Kup mi Lambo. Kurva, tohle není sluha. Hele, příště budu dělat, že kupuju lidem věci, nebo je to taky přijde. A hele, máš jako na výběr dvě věci, nebo respektive vybereš za mě, co já budu dělat, jo. Hele, první varianta je, že si vezmu paintballku a půjdu někam střílet, jen tak si prostě půjdu zastřílet. A nebo druhá varianta, půjdu na střelnici a budu střílet z reální zbraně. Takže... A nemůže to paintballkou někdo střílet do tebe? Ne. Ty vole dneska, no už toho bylo dost dneska, ne. Jakože s paintballkou já střílím a střílím úplně kam chci. A ne do nikoho, jen tak prostě. A nebo druhá varianta, tak na střelnici zbraň a tak. Jo, tak jdi na střelnici, jde na střelnici určitě. Na střelnici, jo? Yes, okay. Dobře, tak jo, tak děkuju, hezký den. Dobre. Děj se, ahoj. Čau. Hele, máme tady, protože jsem hrál Call of Duty, že jo, tak jsem si právě vybíral Kalašnikov, pak M4 a Veny si vyzkouší střílet ještě z Glocka, takže máme tři zbraně a uvidíme, jak Honziho potěšíme a kolik toho trefíme. To je vole dobrý. Všech 10. Všech 10 dovnitř, jo? A tu jednu tu jsem ale střílil schválně takhle jako dolů, no. To byla ta první, ne? Ne, to byla asi pátá, ale já jsem jí schválně, já jsem si chtěl zkusit jednu jakoby do toho, do těla. A hej, ale koukej, vidíš to? Dva jsem trefil úplně jako přesně, mega. Jakože dovnitř. A to mě... Bič. Bravo. To je vedle hlavy. Vedle, jo? Jo. Tady s tím se fakt míří jako mnohem úžný. A míříš podle toho prostředního nebo podle toho krajního? Prostředního. Dobře. Těšíš se? Cože? Těšíš se? Bojím se. Ale jakože asi se mi nic nestane, já se jenom bojím, aby mi nevyletěla ta zbraň z ruky, ty vole. To nevylítne. Tak co? V pohodě. Byla ráda, jestli byl první typ, protože jsem viděla, co to s tou trošku dělá. Ale ukáž? Ty vole, mega dobrý, ale. Já jsem chtěla dát tři na hlavu, tři tam. Jo? Yes, tak mega cool. Jo, jedna. Jedna z těch byla úplně první. Tady jedna, dva, tři. A skoro tři do hlavy.
To se bylo skoro, no. Bych ho nedala, chlapa jednoho šatého. Máme před sebou předposlední rozhodování. A už se nám začalo stmívat, protože prostě dlouhý den, byli jsme na Panží, byli jsme na Střelnici dole, už teďka skoro půl desátý a fouká vítr, začíná se stmívat. Každopádně, rozhodování dvou věcí. Buď mě kousne pes, nebo se nechám hezky okousat od rybiček. Takže jdu zavolat Annie a doufám, že aspoň jeden člověk na mě bude dneska hodný. Ahoj. Ahoj, ahoj. Annie, jsi předposlední dneska. Měl jsem náročný den. Každopádně. Hele, ještě někdo bude po mně, jo? Jo, ještě bude jeden poslední úplně, že na závěrečný úkol. Hele, máš rozhodování. Buď půjdu za policejním psem, který mě pokouše. Okay. A nebo se nechám hezky okousat od rybiček nohy. Jo, takhle, takže to je počet. Je to verze, je to taky, takhle, je to takový dobro versus zlo. Jenom připomínám, že dneska na mě ještě nikdo nebyl hodnej. Víš co, Luky, tak já ti dopřeju ty rybičky, protože když jsem byla s někým a bylo to skvělý, takže... Yes. Ty jsi nejlepší úplně, ty jsi nejlepší. Děkuju. Dostáváš plusový body za mě, zatím nejlepší člověk ve videu. Miluju, tak já užívám a zdravím všechny. Yes, měj se, papa, ahoj. Yes, konečně někdo, ty vole, slitoval se. Konečně někdo s dobrým srdcem tady, tak. Směr rybičky a směr užívání, takzvaný wellness. Tak jo, dorazili jsme tady k rybičkám, jsou tady za náma a jdu si teda teďka nechat okusovat nohy a děkuju Annie, že aspoň někdo byl na mě hodnej a udělal jsem si ten den o trošku hezčí. Co ten chlapec dělá? A co takhle jeho nožičky dopadlo? Je to cool, ale to loktá to jakože mega, ale je to příjemný. Hele, já jsem na něčem podobném jsem byl právě v Tajsku, jak jsem byl. Ale brutálně loktá, jsem to nevydržel, tohle je fakt příjemný, ale že úplně příjemný. A poušetě nebo co se dělá? Tak jako okusujou mě tak, no, ale tak jako příjemně, no, to vypadá, jak kdyby po tobě něco lezlo, jako by. Půjte, nepůjte. Takže asi jako cool. Tak jo, máme skoro 11 večer, já jsem po rybičkách, drazil jsem potom ještě domů a máme před sebou poslední rozhodování, takže buď se teďka zbalím a dojedu za Venice a budu spát u ní doma, což by bylo nejlepší, ideální a dokonalý. A nebo druhá varianta, půjdu spát ven na lavičku k hlavnímu nádraží, kde je nejvíc bezdomovců a tak dále. Takže, jdu zavolat Samuelovi Samakemu a uvidíme, kde mě on nechá spát. Čus. Čau kluku. Hele, máš nejdůležitější úkol dnešního dne, úplně poslední. Já jsem viděl, jak s těma, něco s těma, s rybičkama. Jo, Annie na mě byla hodná, to byla hodně velká pohoda, no. Takže fakt, že bude něco poprvného. No hele, mám dvě varianty, jo. Buď půjdu spát k Venice a prostě spím tam, pohoda. A nebo druhá varianta, spím venku na lavičce vedle hlaváku. Spíš venku na lavičce vedle hlaváku. Ježiši. Bych ti nemohl dát Venice. Ježiši, dostal on si ví. Jako to bude heavy shit, no, ty vole, ale... Ale... OK, no dobrý, hele. Dík, měj se. Ahoj. Ježiši, takže další peklo. Ach jo. Tohle jsem spal v lese. V minulém videu, ve kterém youtubeři rozhodovali o mém životě, tak jsem spal venku v lese. Podívejte se na to video, pokud jste ho neviděli, tak se určitě podívejte. Youtubeři rozhodují 24 hodin o mém životě. No a dneska jsem musel myslet další píčově. Budu spát teda venku na lavičce. Dobrý. Hele, jdu tam, bez obkecávání, směr nádraží, krásná noc mě čeká. Pište mezi tím do komentářů po tohle video napište zákeřný Samuel, nebo bezohledný Samuel, chci v komentářích bezohledný Samuel, totální spam od každého, kdo se na tohle kouká. Jo, už jsem dorazil na hlavní nádraží a jsem tady v té ulici, kde jsou jenom samý lavičky, nebo respektive je tady ranec laviček, jsou tady i stromy a tak dále. Ale je to asi ta hlavní ulice, kde většinou všichni jakoby posedávají a tak dále, mají tady ty svoje chill místa a tak, ale teďka momentálně tady vůbec nikdo není, ale že vůbec nikdo tady není, což je pro mě určitě velmi pozitivní. Nic sebou nemám, hodinky jsem si nechal doma, kameru jsem si nechal doma, jediný co mám mikinu
tepláky a telefon. Telefon je jediná drahá věc, kterou jsem si vzal sebou. No a jdu si teďka vybrat nějakou lavičku, já se lehnu asi tady. Jediný problém, co je, tak ono před chvílí pršelo, takže ty lavičky jsou ještě mokrý. A teď už teda neprší, nebo tak lehce poprchává a já jenom doufám, že hlavně v tu noc nebude pršet. Že kdybych chcelo, tak nevím, co tady budu dělat. Už teďka je 1:30, sluníčko by mělo vycházet někdy okolo 4., 5., 6. ráno, nevím přesně, ale myslím si, že tady se stejně nevyspím, takže první ranní nějaký výsvit a pojedu zpátky domů, beru tágo a jedu pryč. Každopádně, jdu si to tady teďka ulehnout, jdu si zabrat svoji lavičku a pak vám dám video. Ale tak tohle bude fucking bullshit, tyhle, to je ještě horší než v tom lese, ty vole. Že v tom lese jsem měl aspoň stan a mohl jsem se lehnout aspoň do toho staru. I když byl otevřený, i když byl na hovno, i když byl roztrhanej a úplně dojebanej, tak aspoň jsem tam mohl být trochu přikrytej. Tady jsem totálně na očích, půl schválně na očích, protože jsem nechtěl právě nikam zalíst, kde by to bylo nebezpečné. Tady si říkám, jsem na očích, jsem pod lampou, takže by se mi nemělo teoreticky nic stát, ale čum to jak ležím. Jak ta lavička je krátká, tak já mám mezi nohama tohle, že jo? Takže mám nohy jakoby daný přesto. Je to fucking nepříjemný. Každopádně jdu si lehnout, doufám, že tady usnu a potom ráno, doufám, že se nezbudím přes tu noc a ráno vám potom dám vědět. Asi 2:30 ráno nebo 2:45 ráno a tady je totálně nemožný usnout, ale že absolutně nemožný. Furt tady někdo chodí a mám celou dobu ty vole schýzu z toho, že ty vole někdo sem přijde a někdo mi ukradne fóna, nebo vole nevím co udělají, protože jsou mega divní lidi ty vole. A takhle v noci to tady vůbec, ale vůbec vole není safe. Jako, mám z toho fakt jako divnej, prostě divnej pocit. V tom lese jsem si byl tyhle mnohem víc v klidu, že zvířata OK, ale u těch lidí ty vole. Ale mám ještě nějakou hodinku a půl nebo maximálně snad 2 hodiny, než vyjde sluníčko, nebo než vyjde nějaký ranní svět a zmizí. Zmizí prostě tma a tak dále, takže hned jak vyjde sluníčko, tak abych to měl splněný a dokončil to, tak se zbalím a jdu do prdela a rychle jedu domů. Ale zatím to tady ukonču, ale stejně vím, že neusnu, ale jdu se aspoň takhle lehnout a počkám tady do rána, až se budu moc vyspat. Chce se mi spát a navíc začíná teďka už pršet, ty vole. Je něco lehce po 4:30, ty vole, těším se domů. Nejhorší je, že teďka jak začíná pršet, tak ty vole, kdyby takhle chcelo přes noc, jsem úplně v prdeli. Ono trošku poprchávalo, ale se tady rozpršelo víc, takže končíme tady video. TikTokeři rozhodujou o mém životě, skončilo to dost podobně, jako když youtubeři rozhodují o mém životě. Závěr se mi nelíbí. Ty závěry nejsou dobrý a příště chci spát doma, ty vole. Tak dejte like, dejte odběr se zvonečkem, pokud jste tady nový, tak určitě dejte zvoneček, protože budou nový crazy videa, děláme originální content a doufám, že vás to baví. To je asi všechno, ještě napište do komentářů úkol, od koho se vám líbil nejvíc. Končím, mějte se přesně tak, jak chcete, beru tágo a jedu se domů vyspat, ahoj.